Ne. On byl asi po mně chudák. Ne, už asi, já vám to nevím. No, kluky desánky, protože tam ne. Ale tak je to, stačí jít malinko. A už letíš. No, takže jak mám pocit, tak to takový ten blbej, že spadnu dozadu, jo. Pak je to hrozně nepříjemné. Je to super. Ty ti tam vlezli, vej? To je jedno. Daj, dobrý. Tam je nejvýznamnější, ten teda ten větší, no, nějak před tím. A roušku nožím, když se půjdeš za chvilku. Tak to dojezd nejdřív. Už jí to, jo, tak jí to dej, no, vidíš to. A to mám sníst tohle, nebo to sníš ty?